svoji solidaritu a úctu obětem tohoto šíleného zločinu. Zároveň bych vás chtěli poprosit, abyste teď na chviličku pomysleli na události ve světě a na souvislosti, v kterých žijeme. My teď zatáhneme oponu a poprosíme o minutu ticha, kterou bychom chtěli uctít památku obětí a zároveň se tak spojit s lidmi, kteří smýšlejí dobře o světě a nepřejí si podobné strašné záležitosti. Děkujeme vám. Po té minutě ticha pustíme hned naše představení. Děkuji.